Zdar pozemšťani, tady je Jerin a já vás vítám u tohohle videa. Jak si můžete všimnout, tak můj počítač vypadá nějak jinak. Tady to start menu je jiný, všechno je tady nějaký jiný a mám tady úplně nějaký úžasný programy. No a tady je napsáno, co to je. Windows 93. No, jak bych to řekl, no trošičku mě už přestalo bavit mít sedmičky. Ne, že bych je nějak neměl rád, jako... Jsou to asi nejlepší Windowsy, co jsem kdy měl. Osmičky to je za hovno na kompa a desítky ty ještě nejsou, na ty teprve čekám. No a tak jsem si říkal, že bych mohl vyzkoušet ty Windows 93. No, pokud víte, jaký různý Windowsy byly, tak vám určitě dojde, že žádný Windows 93 nebyly. Byly jenom 95, 2000 a co já vím všechno. Různý byly, ale 93 prostě nebyly. No a co je tohleto teda vlastně za věc? No, budem si to ukázat. Jakmile... nainstalujete. já vám pak řeknu, jak se to dělá, ale nemusíte to instalovat, můžete to udělat úplně kdekoliv. Ale co je na tomhletom operačním systému tak výjimečného? No... Jakmile ho nainstalujete, nebo spíš spustíte, tak tady máte hnedka takovéhle obrovské množství programů. Což je fakt dobrý. Třeba Skype. No, tak ho vyzkoušíme pustit, zavoláme si nějakým kámošům. Hejda. Varování. Satanické kočič, nebo koťátka. Pořádej orgie na Skypeu. Právě teď. A právě pracujeme na tom, aby všechno bylo, že v pohodě. Ježíš, to je skvělý. No, tenhle ten operačák je dělaný hlavně pro srandu, ne, že by to mělo něco pořádně dělat, ale prostě, já nevím, když se nudíte, tak si to vyzkoušíte. Co je na tomhle tom operačáku strašně dobrý, tak je malování, protože to ve Windowsech jako docela hodně pokulhává a musím říct, že tady je fakt jako dobrý docela. Takže... my se juknem, co to všechno umí? No... umí toho hodně. Co já vím, můžete tady dělat takhle čáry. Pak to takhle, co já vím, počkat, vybereme si nějakou barvu. Barvu. Jak se tady vybírá barva? Jo, tady se vybírá barva. No. No, počkat, tak tady to takhle zaděláme. A pak tady to můžeme vyplnit. Tyjo, co to je? No a jak vidíte, tak to má dokonce i vrstvy, takže je to asi tak nekonečnokrát lepší než normální malování, takže ne. No, dá se v tom dělat úplně všechno, počkat, tak já vyzkouším namalovat třeba moje logo kanálu, takže to je nějak takhle kolečko, počkat, ne, tady máme kolečka, můžeme použít kolečko. Nebo ne? Tady máme. No jo, nádhera. Tak, pak sem dáme kolečko. Tak. Tenhle ten bude mít, počkat, to taky posunem nahoru. Tak, a tenhle ten bude mít jedno velký kolečko. Tak. A ještě jedno menší kolečko. Tak, ne, dobrý, necháme to tak. Tak, kdybychom zhruba chtěli udělat moje logo kanálu, tak to můžeme udělat takhle. Takže, co s tím, tohle to celý vybarvíme na červeno, aby to tak nějak vypadalo. Počkat, kde to máme, tady máme červenou, tady. Tak, tohle celý vybarvíme, tady to, počkat, tohle to vybarvíme nějak šedou, tady tou šedou, tak. Tak, to vybarvíme totok. No a pak si vezmeme totok. Jo, jasně, počkat, takhle. Takhle to musíme dát. Počkat, já myslel, že je to nějak poloprůhledný. No tak, asi bych se s tím musel ještě trošičku naučit, ale... Jo, ono to není jako vrstvy. Aha. No, to je jedno. No tak vidíte, že to něco umí, dejme tomu, občas.
No, ale rozhodně je to malování podle mě lepší, než je v těch Windowsech, můžete tady dokonce i stmavovat, což se podle mě docela hodí, no. To třeba v tom normálním malování není. No, ale tak my zavřeme tohleto okno, nebo ho hodíme si normálně dolů. Vidíte, normálně to všechno funguje. No a podíváme se na nějaký další program úžasný, který tady je. Tak třeba Explorer se podíváme, co to je, Cat Explorer. Black Cat. Hledej. Aha. Ukaž nám nějakou kočičku zajímavou. Hele, tady máme. Aha. Černá kočička. Tak tohle okno můžeme zase zavřít. No, dobrý. Tak. Dobrý, tak se podíváme na něco jiného. Tak třeba. Co je tady za úžasný program? Já jsem to tady trošičku testoval, jak to funguje. Ale všechno jsem nevyzkoušel, takže vyzkoušíme třeba Castle Gaffa 3D. To jsem kdysi dávno hrál na takovým starým počítači a teď já si to můžu zahrát tady. Já se kouknu jenom, jak se to tady to... X-kem se střílí, jasně. No, tak prostě... Get yourself free, escape from Castle Gaffa, počkat, tak vyzkoušíme epizodu 3 a level třeba 5. Ale Google Plus, no, takže... Ne, hajzle! Já jsem ho zabil, ne, blbej pes, nenávidím tyhle ty blbý psy. Co? Co to? Ježiš, to jsem celý já tam. Neotevřu dveře? Tyhle můžu otevřít. Ano. Pal. Sej mi toho němčoura. Kurňa. Zapíchnu tě nožejke. Co? Já ho nemůžu zapíchnout. Co? Když se ho nemůžu zapíchnout, tak co jsem s tím měl dělat? Do prčic. Počkat, on mě pálí ze zadu, hajzel. Zhebni pse. Tak. Dobrý, jak tento krapuje mě kam jinam. Půjdeme to třeba do těchto dveří. Ano, počkat. Co je tady? Ne, hajzel, další cikán. Já nesnáším ty cikány tady. Tak. Chrom. Facebook! To ten, co? Takový reklamy všude, ne? Ne! Proč se prohrál? Už to nikdy nechci hrát. No, zahrajeme si ještě něco jiného, třeba... Co je Hydra? Hydra Exe. Cut off a head? Tomorrow will take its place. A kurňa. Hydravirus biocode by typo Edina. No, pokud si dobře vzpomínám, tak jak byl Kapitán Amerika, tak tam taky byla Hydra a tam přesně tohle to říkali, že jo? Že když usechneš jednu hlavu, tak se prostě vyrostou dvě další nebo zaujmou její místo dvě další. No počkat, tak co se stane? Počkat, já to zavřu. Ne! Do prdele! Ne, musím se toho zbavit, kurňa, proč se to stalo zrovna mně? Ne! To je ten nejhorší virus, jaký vám se může udělat na kompu, prostě toho se nezbavíte. Ne! Aha, no tak to mi, to se, bude muset vyhnout počítač, asi skončíme. Co? Vypnout počítač jsem řekl. Tak. Musel jsem to zapnout. Ještě jedno. Ježíš! Ne! No tak to necháme tady, nebudem si toho všímat. Jo, tak vyzkoušíme defragmentovat disk, protože si myslím, že to většinou nikdo nedělá, takže...
Welcome to defrag. Víte, co je defragmentace? Já vám to řeknu během defragmentace. Jaj, tak tohle to je víc... Tak tohle je spíš had, než defragmentace. Ale nevadí, nevadí. Tak budeme defragmentovat. Aha, já budu, jak, podle toho, jak jezdím s tím mým háďátkem, tak je defragmentuju. Zajímavé. No a teďka vám teda řeknu, co je to defragmentace, jestli to někteří z vás nevíte. Takže... Na váš disk na počítači se ty informace nebo soubory prostě zapisujou tak různě, aby, já nevím proč, aby prostě ten disk byl prostě zaplněný nějak rovnoměrně, nebo nevím proč, ale prostě se tam různě rozhazuje. No a podle toho, jak vy pořád něco mažete a co já vím, přemazáváte, přesouváte, tak se vám ten disk prostě rozkouskovává, jo? Jako, ono to vždycky označí nějaký ten váš soubor, nějaký ty části toho disku, že se to může už přepsat něčím jiným. No a když to přepíše něčím, co má, když to chcete přepsat něčím větším, co má větší, jako, větší... co má prostě větší objem dat, tak nejen, že to zabere to vaše místo nějaký, ale ukousne si to ještě z nějakého jiného místa, prostě kde byl uložený nějaký jiný soubor, a tohle to se opakuje čím dál furt do kolečka, se to takhle opakuje, až vlastně časem ty soubory jsou tak rozkouskovaný, že se vám ten disk nebo ty soubory, co chcete načíst, načítají strašně dlouho, protože ta hlava na tom disku, pokud máte teda, nemáte SSDčko, tak pořád skáče a trvá to mnohem díl, než kdyby ty soubory, kurňa, jsem to skoro měl, než kdyby ty soubory byly normálně nějak za sebou. Tak od toho je defragmentace. No a to my děláme i tady, akorát to se mi asi nepovede, to je nějaký moc OP, to si zkoušejte, když tak sami. Tady to defragmentujeme, takže prostě je to hád, no. Tak, to zaděláme, tak. No a, co vyzkoušíme? Novýho. Virtual Girl. No a, co s tím, jako? No to je pěkný, že tady mám... No, tak to je, no. Tak ji tam necháme, ať si tam klidně je. Take this. Počat, ale ono to hází různý fotky. It's dangerous to go alone. Take it. Ježiš, to je skvělý. To je úžasný, to jsou skvělý keci, takže to... Tak, what the fuck? What if I told you that Soylent Green is made up of people? Pokud si dobře vzpomínám, tak Soylent Green byl nějaký starý film. Starý film, nějaký scifáč. Tam, myslím, vyráběli jídlo nějak z lidí a říkalo se tomu Soylent Green, ale tímhle tím si nějak nejsem jistý, tady to made up. To je spíš jako vymyšleno, no, ale tak, dejme tomu, jo, dobrý. Tak, super, super myšlenka, tak jenom se, jestli na to neřekneš ještě něco. What if I told you, I take my selfies with an invisible camera? No, to asi jo, protože jinak by to bylo vidět v těch tvých brýlích, že jo. No tak, to je jasný. Jo, to je zase dobrá myšlenka. No a na co se ještě podíváme v tomhletom videu? No, čas, tohle to jsem ještě nikdy neskoušel. Co to je? All this gif of the... Interwebs gif? Aha, no tak tak dobrý, no. Tak to je fakt nějaký superová animace, no. Prej, že to není virus.
Nevadí. Oho! Hustý! Ne, to není virus. Tak to není virus, počkat. Krutý, oči, já nemůžu tu ženskou. Ženskou můžem taky vyhodit, super, my se jim... Jejda, nemůžem jí zabít? Vypadni, vypadni! Oh, brutál! Oči, já to tady nechám, ať si to tady to... Oči, tak vyzkoušíme něco, co jsme ještě nezkoušeli. Pony. Aha. Takže když dáme kv, tak dáme třeba co? Tak dáme třeba... Tak. No, to nevím, to mi nějak nefunguje. No, to je jedno. Tak, asi jsem dělal něco špatně. A co vyzkoušíme ještě dál? Ty mě se to tady celý nějak rozházelo. Windows 93, ukneme se co na to. Hello world. Welcome to Windows 94. Type hello to help, help, ne, help, help, help. Kyselina 3D, Bytebeat, Cortex Clear, Dora Edit Find, Glitch, Gravity, hello. No to jsou teda, to je teda pomoc. No nevadí, tak počkáme, my se koukneme se v koši. Pony. Whee! My little pony. Tak to fakt nepotřebujem, to se nedivím, že to někdo vyhodil, co je tohle. to je úžasný. A co je tady? Aha. Tak to se juknem potom, když tak potom. Co se nám to tam stáhlo? No, co pak máme tohleto? LSD je Little Sound DJ. Co? Počkat, já jsem si to nestihl přečíst. Tak to neumím. Počkat, to jsem ještě nikdy neskoušel. 24 song. Co? Nevím. Pokud to někdo z jazykou má, poraďte mi. Až jestli si to někdo vyzkoušíte, počkat. A my zkoušíme kliknout na tohle. Ty, co je tohle? Tohle okno fakt funguje jako okno, aha. Code mirror. Co? New. Open. Love you. Tak počkat. Otevřem to love you. Open. Seš úplně k hovnu, programe. Kurňa. Počkat, tak... Vypneme Windows, si zapneme znova. Jo, dobrý. Teďka to budeme mít zase v klidu, protože já jsem se tady už nemohl vyznat, co tady bylo. No a co my ještě posledního tady vyzkoušíme? Lena. Tak to není špatný obrázek. I když mohl by být lepší. Puk data. Co? Sinus, cosinus, tangens, blablabla. A už to zmizelo. A jsem to mačkal moc. Moc intenzivně jsem to mačkal asi, jak na to tak koukám. Tak počkat, vyzkoušíme poslední věc. Game of Life. Ne, tak to si nezasloužíte takovouhle blbost. To nic. Vyzkoušíme tohle. Ne, tak to mě nikdy nebavil, ani jsem to neuměl jsem to hrát. Bytebeat. To je muzika. Tyjo, to je něco. Oh. Generátor otravných zvuků. Tady nenechám puštěný. A poslední věc, kterou teda uděláme, počkat, Star Wars. Oh. Jo, to,
To si vyzkoušejte sami, to já vám nebudu kazit radost. Tak vyzkoušíme Arenu 93. To je úplně nejbožejší hra, co tady je. Bum bum bum. Hajzl. Kam zdrháš? Musíme ho zabít. Ano, zabili jsme ho, zbavili jsme se ho, ano. Jsme dobří. No já jsem dobrý, že jo, vy nehrajete. Takže musím pochválit sebe, ale mě byste taky někdy mohli pochválit. Třeba v komentech mě pochválte, protože já jsem jenom takový smutný, že mě nikdo nechválí. A proto já se tady tak snažím, ne? Počkat, tady mě něco trefilo ze zadu, ne? Arena 93, počkat. Tady to nikam nevede. Hajzle, hajzle. Jen počkej. Najdeme ho ještě dvakrát, pak ho zabijem a pak vám řeknu, jak si tyhle ty suprový Windowsy, který jsou fakt úžasný, můžete sehnat, jak je spustit. A to asi tak všechno. Ježiš, on tady už asi není. A jsem pozabil všechny jeho kopie. Co? To je nějaký podezřelý, že by tady nebyl. Mě chce zabít. Ty jo, já jsem je fakt asi pozabíjal všechny. Kurňa. No to jestli tady není, no tak to já už nemám. Pro co žít? Nemám pro co žít, no. Tak jo, tak to je konec. No a jak získat tyhle ty úžasné Windowsy? No, je to nějak naprogramovaný v prohlí... Je to stránka, kterou když zapnete, tak vám to prostě prohlížeči spustí tohle. Já dám pod tohle video odkaz na tuhletu skvělou, jak bych to nazval, no, skvělej programek, dá se s ní, no, je tady spousta zajímavých věcí, já jsem to tady ani všechno neukázal, co se tady všechno dá dělat. Čekat, to vypadá taky zajímavě. Ale, run. No a co mám teda jako? No a to je jako všechno, jo. Kurňa. To nemůžeš něco dělat? Počkat. No dobrý, ale já bych třeba rád věděl, jak se to ovládá. Počkat, zmáčknu úplně všechno. A když to nic neudělá. No to fakt nic nedělá. No, tak jo, tak já dám pod tohle video odkaz, doufám, že se vám video líbilo, že dáte like, odběr nebo koment, že doufám, že až to budete zkoušet vy, že ty satanistický koťátka už orgie pořádat nebudou, no a... Tak jo, já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, dejte lajky, odběr nebo komenty a snad se uvidíme někdy příště. Tak jo, tak zatím čau.